Hele, je to tady. Oh, čau, kotě. Snad nám nechceš dát košem. Táhni. Máš nějakou deku nebo něco? Ne. A topení neběží. To je náhodička. Máme lidem zajišťovat ochranu. Ale kdo nám bude za ně platit, když neochráníme ani vlastní lidi, co se vrací domů z práce? Tak co s tím uděláme? Chci, abyste jim dali ponaučení. Poraž ho! Oddělej ho, Tome. Ne, ne, počkej. Prosím. Já nechci umřít. Jsem na suchu. Ale tenhle to má za sebou. Čau, já jsem Pedro, vítám vás u dalšího videa z nový série z Mafia Definitive Edition, což je remake Mafie jedničky, což je moje mega oblíbená hra, což vy všichni víte. Každopádně mega moc děkuju za ohlasy na ten minulý díl a samozřejmě, pokud se vám bude líbit i dnešní video, nasypte hromadu lajku a zase platí, že když dáte nějakou raketu, tak prostě ten díl vyjde velmi rychle, takže tak. A já už to nebudu okecávat a jdeme se vrhnout na moji úplně nejoblíbenější misi, kterou jsem v Mafii jedničce měl a doufám, že i tady v té verzi Mafie bude taky dobrá a je to mise kněz, takže pojďme na to. Čistá postupka. Takový život si nemůžu dovolit. Jenom náhoda. Však to zase vyhraješ zpátky. Přidáte se, šéfe? Je tu jistá záležitost, Paulí. Máme malé rhoši. Tohle nám poslal jeden z našich společníků u koronera. Ten mrtvý je Gilotti. Poznává ho někdo? Jasně. Jeden z grázlů, co jsme vyhnali z naší čtvrti. A víte, proč má v zátylku kulku? Jo, odpráskli jsme ho. Policajti by nám měli děkovat za laskavost. Byl to násilník, šéfe. Jo, ale taky to byl syn radního. A víte, jak politika poslat do náruče Morelovi, odkráglovat mu někoho z rodiny? Bože. To není celé. Nechali jste v tom vraku ještě někoho? Jo, ale ten byl mrtvý už předtím. Nechcete nám tvrdit, že to byl syn prezidenta? Dvě do hlavy, Paulí. Když už něco děláš, dělej to pořádně. On přežil? Ano. Týden ležel u svaté Marie, ale dostal se z toho. Poznal by někoho z vás? To nevím. Možná. Dobře. Tak tímhle zabijeme dvě mouchy jednou ranou. Gilotti má dnes pohřeb u svatého Michala. Same. Ty tam zajdeš. Sedneš si dozadu a zkusíš toho klikaře zmerčit. Jak ho poznám? Jako chlapa vytaženýho z bouranýho vraku. Má zlomenou ruku, tak koukej po závěsu. Jestli to má sám napravit, bude třeba krapet rozptýlit pozornost. To posíláte Tomiho smočit? To je bordel. Pánský klub. Kousek od svatého Michala. Dom tam za poslední roky investoval spoustu peněz. To já se samem tak. Navzdory tomu se teď majitel rozhodl pokračovat ve spolupráci s panem Morelem. Takže mu mám připomenout jeho závazky? Ano. A vyhodit to do povětří. Yes. Cože? Jestli nám chce Morelo krást kšefty, tak mu zbudou jen krátery. Podívej, Tome. Paulího se samým tam poslat nemůžeme. Už je všichni znají. Nedostali by se ani ke dveřím, ale ty tam můžeš nakráčet. Tak fajn. A co s tím vedoucím? Máš ho, najdeš Sejmiho. Když to některá z těch kurev uvidí, bude to pro ní jako varování, až bude skrkutit do jeho pracovny v horním patře. Pober všechny papíry a peníze, co tam najdeš, a rozmístí výbušně. Vincenzo ti dá, co budeš potřebovat. A bude ten výbuch stačit, aby mi zajistil krytí? Ano, ale jdi na to chytře. Nesmíš se přitom nechat odhalit. Tome, a ještě jedna věc. Jedna z těch holek donáší Morelovi o našich operacích. Než to tam odpálíš, musíš se postarat i o ní. Chceš potom jim, aby zabil holku? No tak, Franku. Hold to zrovna vyšlo na tom. Ale musíme chránit rodinu. Jmenuje se Michel. Obvykle pracuje v horních pokojích. Ve složce máš její fotku. Je vám všechno jasné? Já. Tome?
Jasný, šéfe. Hurák Tom, ty krásou vždycky odskáče. No, hezky, hezky, hezky. Bude to trošku jiný, podle mě, protože sám jde do toho kostela, takže možná mi tam sám nakonec bude pomáhat. Zajdi za vinným, budu tady. Jo, možná mi tam sám nakonec bude pomáhat a Paul ten podle mě nedělá nic, ale což je docela dobrý a líbí se mi, jak je to trošku změněný, že vlastně je to maličko upravený, ale přitom hodně podobný a známe to, že jo, všichni. Tak nazdár, jsi pro výbušninu, kámo. Co dělá velký rány. Jo, tohle jo. OK, díky, kámo. Díky, kámo, tak jo. Čus. Poplácej ty holky za strejdu vina, jo? Dneska to nevíde viny. No, dneska ty krásy budu muset, já ji teda neodprásnu, že jo, to víme. To už víme, ale... No, bude z toho potom problémek. Ještě nikam nejezdí. Chci ti něco říct. Jde o tu holku. Michel? Jo. Nemusíš ji hned oddělat. Stačí ji nechat zmizet. Ty ji znáš? Jo. Párkrát jsem s ní byl. Je to hodná buchta. Jen asi nemoc bystrá. Ale nezaslouží si skapat jen kvůli tomu, že poslouchá, když tlachám. Myslíš, že odejde z města? Když pochopí, jak jinak by dopadla. Jo, určitě. Tady máš kilo. Dej jí to. Ať se odsud má jak dostat. Dobře, Same. Uvidím, co se dá dělat. Víc nežádám. Můžeme. OK, tak jedem. Dobře, dobře. Ty krása, tak sám mě tady požádal přímo o to, abych ji nezastřel, což je hustý. Mišo, každopádně... to je ta holka z okruhu, že jo? Tome, tohle je naposled, kdy někdo z nás zmiňuje. Naposled. Řekl jsem ti, co jsem potřeboval. Tím to končí. Nic, přeskočíme jízdu. Tak musím říct, že tohle se mi fakt líbí. Protože ty jízdy přeskakovat je docela fajn. Vyřídím rodině tvoji soustrast. Jo. Tom vás. Ty taky. OK, a já jedu teď do hotelu Corleone. Hele, já můžu zase přeskočit jízdu, ty krása na podku, pojď. Jako ne, že bych si nechtěl mafii vychutnávat, ale jsem fakt zvědavý na ten příběh, jak to bude vypadat, jaký to bude, protože je to fakt krapec změněný. Tak, vejdi do hotelu Corleone. OK, jdeme na to, lidi. Dobrý večer. Se tam slušně, jasný? S kým se to bavíš? Takhle. Co je? Víš, kde najdu ředitele? Já jenom hlídám u dveří, kámo. Jo, najednou nejsi tak hustej, viď? Čau, krásavče. Nazdar. Ježiš. Stavil ses na drink? Pro holku nebo pro obojí? Pro holku. A taky mám nějaký jednání s ředitelem. Tu holku můžu zařídit. Pojď. Najdi si nějakou, která se ti líbí a pak se běžte seznámit nahoru. V klidu. Není kam spěchat. Napij se, uvolni se a udělej si pohodu. Já mám jít za tebou. Hele, jdu. No a co teda? Jo, tak to je něco chci pro mluvit mě. S Michel. Holky tu jsou ty, který vidíš. Tak si jednu vyber a nedělej problémy. Jo, nazdar. Proč mi nekoupíš drink? Protože já nehledám společnost. Znáš Michel? Já jsem tu nová, takže neznám nikoho. Ježíš, tady je všichni noví nebo neví nebo co. Hele, barman, to je moje vědět určitě. Potřebuji mluvit s ředitelem. V tom případě běžte rovnou do salonku. Patříte tedy k našim novým obchodním partnerům? Co ti je do toho? Ty, nazdar. A... Je přátelství mezi hotelem Corleone a rodinou. Co? Ten je tu s váma? Pane, budete muset odejít. Tak pojď, kámo, teď tady rozjedem. Hele, tamhle ten má zbraň. Tak kdo má ještě zbraň? Tamhle borec, hele, tamhle ten borec. Nazdar. Nazdar, přebiju si. Ty kráso, dobře, Pedro, tak jo, jeden úkol máme pryč, zabil jsem ředitele. Ještě někdo přijde? Nikoho tady nevidím. Potřebuji nějaký náboje, kámo. A ten měl brokovnici, ne? Tady... nazdar! Nazdar, pozor, je tam ještě jeden. Jde na mě? Nejde, je v pohodě. OK, co je tady? Ale náboje. Tak pojď, kámo, jo. Tak, jdeme tam. Ty kráso. Hele, nemusíme se ani léčit, což je jako docela dobrý. Tamhle někde byl, ne? On je za mnou, jo, tady. Dělej, vylez, kámo, dělej, pojď. Ale už, ne. Je zraněný. Ty taky. Už jsem tě... Nazdar. Tak, pojď. Jeden down, že tam byly nějaký další dva. Tamhle někde za schodama. Ty ta minimapa je dobrá. Vedle. Tak ta byla dobrá. Další. Ty krásu pěkně, hele, a tamhle asi bude nahoře. Jo, hele ho.
prostřelím to, ne, ani náhodou. Pojď ještě. Nazdár, ještě pojď. Pěkně, kámo. Hezky pěkně, ale že v životem jsme na tom pořád v pohodě. Ale tady ještě někdy by měl být nahoře. Tady to nebude jednoduché. Už jsem tě dostal. Wow, jsem nahoře, vidím je. Nazdar, ty krásu, tak tohle bylo těsný. Tak pojďte, kluci. Tak pojď. Nazdar. Tyhle, ta brokáda je nejvíc. Klidu, kámo. Ježíš, já jsem lepák. Nazdar, pojď ještě. Pěkně. Tak ještě je tam jeden někde. Tyhle, ten bude ještě nahoře. Ty budou ještě nahoře, frajeři. Tak pojď tady. Tady někde tam musí být. Tamhle ho vidím. Nabijím. Tak pojď. Ohohohoho. Krásně, kámo. Zatím pěkně, Pedro. Běžím se krejt. Tak kuňky žalky, kde tě mám? Tady určitě vylezou další. Ty kráso. Nazdar. Jo, tady vy... Jasně. Tak co, hele, tamhle je další. Ty pusky, teď jsem to podělal trochu. Kde je ten jeden? OK. Hele, já si jdu dolů pro lékárnu, protože už na tom nejsem úplně dobře. A tohle ten má upilovanou, hezky pěkně. Tady se mi líbí. Tady určitě bude něco zajímavého. Nazdár. Hele. Morelův deníček. Michel pokoj 208 celý den. No jasně, díky moc. Díky moc, tak už vím. A co je tady ještě? Podíváme se sem. Nebudou tady někde náboje, nebo lékárna, nebo něco takového. Ne? Najdi Michel v pokoji 208. Pohodička. Tady to vypadá. Nazdár, ještě náboje tady, paráda. A ještě lékárnu potřebuji. A jsem úplně ready. Jsem úplně ready. Oh, tak pojď. A dokonce tady někde máme ještě jednu, což je dobrý. Takže já se pěkně vyléčím. Skvělý, pojď, kámo. Hezky. Tak jsme úplně v pohodě. Tak jo, můžeme pokračovat dál. Tady je to všechno v čistý. Klídek, OK. Tak jo, jdeme nahoru, pokoj 208. 102, tak to bude ještě v dalším patře, OK. Tak jo, tady máme druhý patro. Doufám, že tady nebudou hajzlíci. Ne, tady už to vypadá vystříleně. To aspoň doufám. Jo, vypadá to tady čistě. Hele, 203. Oh, 208, kámo. 208, je to tady. Michel. Vypadni, tak sakra táhni. Ty jsi Michel? Co je ti potom? Chodí k tobě chlapík jménem Sam? Možná, takových Samů je spousta. Toho znáš. Dělá pro Dona Salieriho. Třeba ho taky sem tam někdy necháš tlachat o našich kšeftech a Don Morello ti třeba nabídnul prachy za informace. Ne, Sam mi věří, nikomu nic neříkám, to on ví. Jenže kvůli tomu, že někdo nedokáže držet hubu, ztrácí Don spoustu peněz. Jenom jsem krafala s Morellovýma holkama. Vůbec nic v tom nebylo. Řekni mu, že mě to mrzí. Řekni Donovi, že už nikdy nic necetnu. Já vím. Já myslím, že zabije, kámo. Fakt mě to mrzí. Takže máš strach? Výborně. Nikdy nezapomeň, jaký to je pocit mít takhle nahnáno. Vědět, že tě od hrobu dělí jediný cuknutí. Protože jestli se v tomhle městě ještě někdy objevíš, koupíš dvě do hlavy. Rozumíme si? Máš štěstí, že je Sam takový dobrá. Obleč se a strať se. Tady to vyletí do povětří. Ani nepoděkuje, ne? A? Děkuju. Jen se tu neukazuj a jsme si kvit. OK, tak jo. Jedna věc, kterou jsme měli udělat a neudělali. Dobrý, jdeme na další. Tak jo, dostaň se do ředitelovy kanceláře. OK, tady asi ještě někdo bude čekat někde. Tak pojď. A mám tě. Ty kráso, nazdar, kámo. Já ti dám, že mě máš, tak počkej. Kde je další nějaký? Ty budou nahoře, kámo. Co? Ne. Je to mě. Ještě na lepší post. Dobrý. Dobrý. Dobrý, tady ještě. Tamhle. Nazdar, ty krása, ta broka je strašně dobrá.
Ta broka je strašně dobrá, kámo, tak ta mě hodně baví. Počkej, tady si ještě dobiju. Tady borec dole měl podle mě Colt, takže pěkně mi to dobije náboje, ne? Nedobiješ? Nedobiješ náboje? No dobře, nepotřebujem, náboje nepotřebujem, jdem dál. Nevidím nic. Nevidím nic, a? Pěkně, kámo. Chů, teď jsem tady nic neviděl teda, ale já potřebuji ještě sem, rychle. Potřebuji si vzít náboje, dobrý den. Díky. Skvělý, lékárnička tam byla, tu si možná, no ještě si ji nebudu brát, nebo budu. Ne, ještě počkám, tady byla lékárnička, když tak se vrátím. A jdeme dál. No, takhle, oh! Wow, oni se modili granát, kámo, nebo co to bylo. První smrt naše, ty kráso, OK, no tak jo. To bylo dobrý tohle. To bylo hodně dobrý tohle. Tak to bylo hodně v topu teďkon. OK, tak jo, si ani nemusím rád náboje tady. Tam bude ještě jeden zatím sklen tady vlevo, to si pamatuju. Tamhle bude borec. Kdybych se do něj trefil, možná by to bylo fajn. Pedro, kdyby se trefil, možná by to nebylo špatný. Tak pojď vylez. Tak to bylo vončo. Tak a teď potřebujeme sejmout tady ty borce. Tady sem vlezu. Tak pojď vylez. Já vím, že tam seš. Nehodí sem někdo granát nebo něco takového, že ne? On tam má Thompsona nebo co? Tak pojď. Pěkně. Nabíjím samopal, jsem slyšel. Já vidím ho tam. Pěkně. Ohoho. A tamhle má borec Thompsona, podle mě. Pojď ještě. Nice, kámo. Hezky, tak na druhý pokus dobrý. Já si jdu pro ty náboje ještě rychle. Náboje máme, já se možná i trošku vyléčím, tyjo, tady. Podle mě tady někde byla lékárna. Hele, tady vlevo byla lékárna, podle mě. Co? Ne? Jo, tady je, nazdar. OK. Myslím si, že budeme úplně plný. Tak jo, super, paráda. Máme brokovnici, máme plný náboje, máme plný zdraví, takže můžeme běžet dál. A možná nás tam čeká Thompson tady někde. Což by bylo jako ultra dobrý, ale nejsem si jistý, jestli tady ještě někdo nebude, radši se budu trošku krejt ještě pořád. Že tady bude ještě agent Pedro. Hej, tohle jsem měl odbouchnout. A tohle chci. A tohle chci. Ohohohoho. Tam určitě někdo bude, tam určitě někdo bude. Tady kryju za gauč. Tady to musí být. Pojď. Nic. Nic. Je tu někdo? Tady je čisto. Oh, nice. Prachy, dobrý, berem. Berem prachy, se bere peníze a dokumenty, co tady je? Jasně. Drahý pane kolety, přijímám za mou neúčast na našem pravidelném setkání, blablabla. Ředitel hotel Corleone, OK, to nebudem řešit. Co je tamhle ještě? Vaši pozornost následující zákazníci, jasně, OK. Tak. A tady dáme bombu pěkně. To nedáš, kámo. Pane bože. Tak to nedáš. Ohohohoho. Zase taková rána to nebyla teda. No a teď budeme zdrhat před poldama. Tak pojď. Rychle nahoru, rychle nahoru. Ty krásu, tam jich je. Hele, já umřu. Pojď, kámo, pojď. Ne, tady. Tady pojď nahoru, dělej. Ty, je to jiný tohle. OK, tak jo, jdem. Pojď tady nahoru, pojď. Žebřík.
Chů, hele, tady je lékárna. Pecka. Pecka, tu potřebujeme. Chceme mít všechny lidi. Vylezte za ním a seberte ho. Tak jdem. Ale tady je borec. Nazdar. Ještě tady je někdo? Je někde tady u nás. Prosím tě. Tamhle je jeden, tamhle je druhý. Dobrý, jeden dám. Tam, tady ještě, jo. Dobře, a ještě jeden tamhle vzadu někde. Tamhle. Vezmu si tady tohle. Pěkně. Pojď v klídku, Pedro. Není kam spěchat, pojď. Vykoukni, kamaráde. Hezky. Super. Jo, on tady má takhle snajpičku, no tu jsem si měl vzít, že jo. No nic, jdeme dál, že jo, tady šup. Nazdar. Hej, tamhle to vzducholoď, ne? Ještě je tu někdo? Tamhle borec, a tady jinak nic. Prokazuju ti laskavost. No tak pojď. Hezky. Kámo, máš to. Ještě je tu někdo? Tady ještě bude jeden. Je tu. Nazdar. Nazdar, chlapče. No nazdar, tak jo, tak tohle bylo hodně v pohodě. Tohle bylo hodně v pohodě. OK, jdeme dál. Jo, a tady už jdeme do kostela. Hej, tamhle nějaká deka. OK, pojď tady. Ty kráso, musím... Počkat, nebyl tu ještě někdo. Musím teda říct, že to bylo asi jednodušší, jo, než v té jedničce, protože tady těch policajtů podle mě nebylo tolik. Hele, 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 scéna s žebříkem. Jsme tady. Teď musíme vylíst nahoru někam tady asi pravděpodobně. Tak pojď. Pojď a už jsme v kostele. Támhle se 100% oživím. Tak. Chů, a tady to bude těžký. Tady to bude hodně těžký. Já nemůžu ani vytáhnout zbraň, ale tady to bude masakr dole v kostele ještě. Tady ta mise zdaleka nekončí. Já musím říct, že tady tu misi miluju a teď se těším na to, co přijde, protože to je absolutně top tady. Tak pojď, Pedro, jdeme na to, seběhni dolů tady kostelíkem a pojď se podívat, kámo. Bez ohledu na to, jak hluboko jsme klesli, můžeme ve smrti najít vykoupení. A William byl hříšník, ale zároveň byl milujícím synem, starostlivým bratrem a věrným přítelem. A kvůli těmto ctnostem se modlíme, aby jeho duše došla vykoupení. A nyní by několik slov rád pronesl jeden z Billyho nejbližších přátel. Děkuji, otče. Já rád bych jen vyjádřil svou úctu. Billy, nikdy jsem ti to neřekl. Ale byl jsi pro mě jako bratr. Ani nespočítám, kolikrát jsi mě zachránil, abych nedostal přes hubu. Ani nevím, jsem... Co tam děláš? To je ten chlap? To je ten, co zabil Billyho! Ty, je to tady. Je to tady. Blbeček tady Tom se sám prozradí, tyjo. Tak pojď. Prosím, tak kde? Tak kde je nějaký borec? Nazdar. A to bylo těsný. Pojď ještě. Ne. Nedělej chyby, Pedro, nedělej chyby. Tak. Ohohoho. Já ti dám, že na mě budeš házet molotov, ty kráso. Tak tohle bylo hodně v topu, pojď tamhle nahoře. Ty ten má toho Tomsna určitě. To bych potřeboval sejmout. Pojď ještě. Pěkně. Tak ještě tamhle někde jeden. Vidím ho na radaru, pojď, kde seš? Tamhle někde nahoře, nebo co? Hele, ale ten začátek byl jako jednodušší, podle mě. Než normálně. Tak kde je borec? Hele, zabij Johnnyho, já tady mám jiný quest, já tady musím někoho dokonce zabít. Tak jo. A když půjdu tudy, tak se nic nestane, jo. Nikdo nevyběhne tady. Dobře, OK. Chápu, já musím zabít toho Johnnyho a ten je, jo, tady. Jasně, tady máme questíček, jo, pozor, tady nahoru.
Tak pojď, Pedro. Tady někdo bude pravděpodobně. Oho, to bylo dobrý. Mohl to celý už dávno skončit. Tak pojď. Pěkně, kámo. Tohle bylo dobrý, tyjo. Pěkně tři hlavy. Tak pojď. Tamhle nic, čisto. Tamhle je ten borec, hele. Tamhle někde mu přede mnou mé utíká, ne? Jak se bojí prostě. Tak pojď, Pedrouši, pojď. Není tu někdo. Ty, to je strašný. Takhle to v tom městě chodí. Oooooou! Já ti dám nahoře na balkóně. Nazdár! Ty ve easy peasy. Dělej, pojď ještě, Pedrouši. A jo, prosím tě. Byli byl hajzl, jasně, ale tohle si zrůda. Ty, je škoda. Málem jsem 8 dal teď. Myslíš, že mě to baví? Tady někdo určitě bude. Počkej, já se tady budu krejt. Nazdár, kámo, mrtvej, čus. Co jsi to provedl? Vražda v domě božím. Byli to zločinci, otče. Zloději, násilníci, vrazi. A Bůh by je přijal, kdyby požádali o odpuštění. Kdo z těchto mužů mohl hledat vykoupení v práci pro chudé? Kdo z nich mohl zachránit byt jediný život? To nikdo z nás, otče. Ty hajzle. Jestli se chceš vyspovídat, máš poslední šanci. Už žádné krve prolití. Je mi líto, otče. Berte to jako akt božské odplaty. Wow, dobře, Samé. Tím jsme si kvit? Jasně. Prozatím. Za všechny potíže, otče. Nechci vaše krvavé peníze. Jejich jste si vzal? Nevidím v tom žádný rozdíl. Mělo by to stačit na ty díry po kulkách. I vaši mlčenlivost. Až dorazí policajti. Řeknete jim, že střelci mluvili s východním přízvukem. Takže nemohli být odsud z města. Jasný? Nebudu lhát. Ale nebudu říkat vůbec nic. Výborně. Nerad bych se sama musel vracet. Wow. Tak jo, teď po nás budou policajti. Jakmile jsem nakráčel do kostela, jejich lidi mě poznali. A hned mě zase vyprovodili. Kde jsou teď? Na stejném místě jako tihle. Pojď, musíme jít. A teď ještě bude muset uniknout Poldum, pokud si dobře vzpomínám. A jsem si tím skoro jistý, co tady máme. Je jasné, jaký tam Frank Vinci. Tak pojď. Dělej, kámo. Dělej. Samé, mohl bys prosím nasednout? Samé, byl bys tak hodnej? Děkuju. Tak jo, musíme zdrhnout teď. OK, tohle bude těžký. Tohle bude sakra těžký. Teď hlavně jeď, jinak skončíme vzadu. Jedou za mnou a jede jich brutálně hodně. Já potřebuji najít nějakou tu pastičku na ně, jako když jsme ujížděli v prvním díle. Ty ve kam pojedu? Hele, tamhle něco je vepředu. Tak jo, OK, tady nahoru. Ať už si v tom bordelu udělal cokoliv, policajti to pěkně nasralo. Jo, bylo to škaredý, ale všechno se zvládlo. Všechno? Jo. Pojď, kámo. Všechno. To je ono. Tady doleva. Ty ve, nejezdí úplně špatně tady pohřebáček teda. Pojď ještě. Tak doprava, už to tam vidím. Už to vzdávají. Samé, nenech je. Nezdá se mi. To snad povolali všechny cajty na městě. Tamhle to je. Yes, pojď, hlavně nás teď nesejměte, ne. Ne, tak pojď. Wow. Ty ve, jsou tady další. Strať se jim. Snažím se. Ty ve, oni no to nomé přijeli. Oni to nomé dali, to si děláš srandu, kámo. Hele, ujel jsem. Ten chlap uprchl někde v North Parku.
Pokračujte v hledání, však on tak jdem tady, pojď. Ty kráso, dobře. Hele, jede furt za náma, ale... Ne, dělej, Pedro, ať nás neviděj. Dělej. Hej, jak to město vypadá, to pově, ale ne. No tak. No tak, nesmí je potkat Poldy. Kde to vypadá hodně dobře, už to bliká. Pojď ještě, chvilku. Je pryč. Yes. Vyjďte se k hlídkování, dostaneme ho. Jo. Wow. Jsme je setřásli. Ty kráso. Díky bohu. To bude nějaká doba, než tohle zapomenu. To mi povídej. Vrátíme se do baru. Musíme se uklidit. Po tomhle se budeme muset vypařit na týdny. Ten kněz bude mlčet, o to se neboj. Morello dostal přes frňák a ty s Paulím máte odsejmutí Gilotyho si na pokoj. Šéf bude mít radost. Wow, tam jak je vidět ten most k tomu, k té nemocnici, ne? Tamhle dokonce vidět nemocnice. Ta dohlednost je úplně super. Zajímalo by mě, jestli ta hra má tak nějaký easter eggy, třeba ty skovaný auta, jako má třeba Mafia 1 nebo tak. Nebo že můžete někde schodit kýbl a pak vás nepůjdou policajti. Nebo že můžete někoho otáhnout do kanálu, aby potom tam taky nebyli policajti, když potom je ta mise v tom vězení. Jsem zvědavý, jestli tohle tady taky je, ale já to budu hrát tak jako klasicky. Nebudu se vůbec snažit tady ty vylepšováky nějakým způsobem. Hej, ta motorka, kámo, to se chci hrozně projet na motorce. Já bych tak chtěl, aby tady byla nějaká mise na motorce. Je trošku to město změněný, protože tady tudy se takhle určitě ke Salierimu nejelo, ale to nevadí. Ale vypadá fakt pěkně, vypadá fakt cool to město, se mi líbí. Ale každopádně já přejdu tady mostíka jenom a respektive možná to přeskočím a jdeme dokončit tady tu misi. Je to tady, konec kněze, kapitola dokončená a to znamená i konec dnešního dílu. Já vám mega moc děkuju za zhlédnutí, doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, určitě dejte like, pokud náhodou dáte odběr nebo zvoneček, tak ho taky určitě dejte. Díky moc ještě jednou, opět platí, pokud dáte raketu lajku, tak ten další díl vyjde velmi brzo, pokud ne, tak vyjde stejně velmi brzo. Takže tak, ale doufám, že se vám to líbilo. Mějte se fajn, no a vidíme se u dalšího dílu z Mafie. Čus!